Že prostě právo na chybu máme každý a že to, co je důležité pro nějaké dobré řešení, je, aby se svěřili, aby prostě to někde řekli a zkusili s někým dalším hledat, jak z toho ven. Jak dopadne ten váš příběh, nezáleží na tom, jestli budete mít štěstí nebo smůlu na špatné lidi. Záleží to jenom na vás. Tady všude kolem mě je takzvané srdce seznamu. Pokud znáte třeba Matrix, věřte, že tady nejsme daleko od toho, co ještě včera bylo nemožné. Každý den se tady něco zdokonalí. Dá se říct, kolik e-mailů třeba v tuhle chvíli tady teď protýká? Tak touhle dobou ve špičce tak kolem 15 000 za minutu. A kolik je tady teď kolem nás serverů? Něco přes 600. Máte spočítáno, nebo aspoň odhadem, kolik tam je dat? Je to určitě přes 1 000 000 gigabajtů. To je asi tak 250 000 DVDček. Víte, kolik tam je zase asi e-mailových schránek v tuhle chvíli? Tak aktivních schránek máme 6,5 milionu. Díky tady tomu všemu se dá prakticky najít kdokoliv a hlavně odhalit všechno, co se na internetu děje. Pro ty, kteří internet berou jako vynikajícího sluhu a skvělého společníka, je to stále zaručeně anonymní prostředí. Ale pro ty, kteří si myslí, že je internet hlavně anonymní prostředí, kde mohou beztrestně lhát, podvádět a ubližovat, mám špatnou zprávu. Díky tady tomu všemu jdete vystopovat. Stačí jen, aby ti, kterým chcete ublížit nebo jim už ubližujete, chtěli pomoci a věděli, kam se o pomoc obrátit. A tak pro vás, se kterými se rád někdy potkám třeba na chatu, mám jedinou radu. Dávejte si bacha. Buďte opatrní, ale hlavně nikdy si nenechte nic líbit.